Tohle je můj milostný román vyvěšený ve vagonu metra. Milostný románek se vším všudy, řekl by Oliver. No a o něm a o mně je tenhle příběh především. Taky o momentech euforie z naplněné lásky. Jednoho přítele střídal druhý. Nesmělý Američan Jeff, dětinsky naivní Ricky Kavíček. Já ho miluju. Je úžasný a má styl. Je tak krásný. A jeden nafoukaný parašutista. Taky je to příběh o mojí náruživé kamarádce Ingrid, která má celkem vyhraněný názor na muže. Všechny chlapy by měli vykastrovat do jednoho! O mojí trochu bláznivé babičce Vilmě. To je to za chlapa, Lauro. He looks like a homeless. A hlavně o mojí svérázné mámě Janě. Mužům vyrůstajícím za socialismu chybí dvě životně důležité věci. Styl a sebevědomí. Máma nesnáší průměrné Čechy. Za to miluje cizince, letiště a značková zavazadla. Morning, sweetheart. Morning. Všechny zkrátka hledáme toho pravého. Ideálního muže. Možná ten osudový dopis v metru napsal právě on. Ideální muž je nebezpečný mýtus. Je to virus napadající ženskou racionalitu, pokud ovšem něco takového jako ženská racionalita existuje. Uvidíme.